Dlouhou chvíli měl, no a tak místo oběda od dnes to kročitel. Nyní vrchol večera, ať bubny zavíří a světla pana Bankýho šapito zamíří. Ano, je to tak, jako by spadli z nebe, banditi vrák, ukradli sami sebe. Raz, dva, tři, tamhle jdou a drancujou, v našem šapito je pořád nabito. Raz, dva, tři, tamhle jdou a drancujou, jsem velmi rozlícen, přestože tam bývá tmaje vidět podsvícen. Cože chcete přídavek, ať dají repete, až klauni zmizejí z pódia, ať se to neplete. Ano, je to tak.